Daniele, potkáváme se tady na premiéře nového seriálu Vytoč mého agenta. Vy v něm sám hrajete, tak v jaké roli? Já tam hraju asistenta hereckého agenta, který ho dělá Krištof Hádek. Ten agent se jmenuje Jirka a já jsem jeho asistent, který se jmenuje Hugo. A Hugo je strašně matla na spoustu věcí. A agent Jirka Krištof Hádek je taky matla. Tím pádem jsme jako docela zábavný duo, si myslím. Pro mě to byla první komická postava, kterou jsem točil a moc jsem si to užil. No, ale zároveň jako to, co je na něm jako vtipný, je to, že on, i když je jako strašný prostě pitomá, tak on si toho vůbec jako není vědomý. A je strašně namajstrovaný a my v Čechách proto máme takový hezký výraz. Je trošku zprostý, ale malinko. Kyselá prdel. Tak to si myslím, že je Hugo. Úplně. Ale já jsem si ho zamiloval a doufám, že si ho zamilujou i diváci. A stvárňovala se vám dobře taková role? Máte rád tady ty komické typy? No, já jsem jako na divadle jsem hrál komedii asi jenom dvakrát, všeho všady ve filmu nebo v seriálu nikdy, takže pro mě to byla radost, no. A taky jsem se, taky člověk tady v tomhle seriálu točil se spoustou herců, kterých jsem mohl jako vážit, ať už jako skvělých komiků, od kterých jsem mohl spoustu věcí naučit, takže pro mě to byla nejlepší a nejhezčí herecká škola, kterou jsem tady mohl dostat. No a čím si myslíte, že by tenhle seriál mohl zaujmout diváky, čím by je mohl oslovit? No tak herecký svět je prostě vždycky přitažlivý, o tom žádná. Hraje tady spousta herců, který lidi milují. Ten seriál je podle francouzského seriálu Dupuxang, který je na Netflixu strašně populární, nebo byl na Netflixu strašně populární. Jsou to skvělý scénáře a myslím si, že je to fakt jako nádherná komediální chytrá filmařina a jsem moc rád, že prostě si ji takhle televize Prima Sojko vzali pod křídla. No a co vás ještě čeká v tom pracovním světě, v tom dalším roce? Mě tenhle ten seriál, to je možná další důvod, proč je to pro mě taková srdcovka, otevřel dveře vlastně do světa filmu a seriálu, protože já jsem dlouho netočil. Já jsem hrál hodně divadlo a hodně jsem daboval a věnoval jsem se jako téhle práci a až vlastně po Vytoč mého agenta jsem dostal na jednu jako spoustu, díky bohu, spoustu hezkých rolí, který teďka jako točím a který se chystají. Jedno je na české televizi, seriál, který je nádherný, budeme ho točit teďka od března a má takový silný rodinný téma. Já tam mám jednu z hlavních rolí, na to se moc těším. Pak seriál na konkurenční televizi Odsud od Primy, tak o tom asi nebudu úplně mluvit. A pak dva filmy snad letos budou ještě. Takže mě to opravdu jako otevřelo bránu do úplně nového světa a já jsem za to moc vděčný. Takže vás teďka táhne víc to filmování než to divadlo? Tak je to nový svět, tak vlastně člověk se najednou učí něco nového a já mám pocit, já jsem v tom divadle fakt vytvořil jako spoustu krásných velkých rolí, ať už to byla Dánská dívka nebo Absolvent, nebo naposled ve studiu 2 Vlaštovka s Jitkou Čvančarovou. A v dabingu mám za sebou prostě přes několik tisíc věcí a najednou ten film je úplně nový styl práce, který mě moc baví a jsem moc spokojený v něm. No a co v osobním životě médií teďka právě rezonovala zpráva o tom rozchodu, tak jak se cítíte, jak to zvládat? Já jsem rád, že jsem dneska tady a že máme hezký večer a že si to užijem a že to je komediální seriál, kde se bude spousta lidí smát a já se budu smát taky. Moc se na to těším, až se dneska večer budu smát.